Takže čau, já jsem Jirka a v tomhle videu budu dělat řezačku na polystyren. Někteří už možná tušíte proč, zatím nic nebudu prozrazovat, bude to v příštím videu. Ale teď teda k tomu, jak ta řezačka funguje. Je to vlastně úplně primitivní, stačí akorát nějaký zdroj a kus odporového drátu. Zdroj, že jo, nahřívá ten drát a ten drát se prostě protaví skrz polystyren. Mimochodem ten drát by neměl až takhle svítit, akorát no, jak je tenký, tak na kameře nebyl vidět, tak trochu jsem to nažavil víc, jinak pro ten polystyren tohle už je trochu moc. No. A taky by to asi chtělo nějaký lepší stan na zdroj, ale no, co už. To by byl teda úplný základ toho řezání polystyrenu, ale protože no, takhle držet dráty není úplně nejvíc praktický, taky ty řezy nejsou nějak extra přesný, tak jo, budu vyrábět nějakou prostě stolní řezačku s nějakým podstavcem, jo. Mimochodem ten drát, co používám, je speciální prostě odporový drát, nějaký nikromový nebo tak něco se to jmenuje anglicky, nevím, když tak něco tady dám na obrazovku. Taky mimochodem čím tenčí ten drát, tím lepší, že jo, pak se neubere tolik toho materiálu z toho polystyrenu. Každopádně nemusí to být tady nějaký speciální drát, on něco málo taky stál, že jo. Dřív jsem ten polystyren tavil takhle s ocelovým lankem, který se rozdělá prostě na ty jednotlivé části. Jo, to fungovalo taky docela dobře. No ale teď ke konstrukci ty řezačky. Samozřejmě je tisíce způsobů, jak tu řezačku nějakou vyrobit. Záleží, že jo, jak velký kusy toho polystyrenu řežete a v jaký máte třeba materiál dostupný a takové věci. Já to vyrábím tak nějak středně velký a že jo, z materiálu, co tady už v dílně mám. Další taková věc je, že jsem to chtěl udělat tak nějak co nejvíc univerzální, takže to rameno, nebo jak to říct, s tím odporovým drátem není nějak pevně přidělaný k té desce. Takže jo, může se to používat s tou deskou, bez té desky, pod určitýma úhlama a takové věci. A taky nemám tady moc místa, tak jo, to rozkládání prostě hodí se. A nakonec, že jo, je to relativně jednoduchá konstrukce, celé je to ze dřeva. Kdybych někdy náhodou potřeboval nějaký prostě větší kus toho polystyrenu řezat, tak není problém relativně rychle vyrobit no jiný třeba to rameno, jo, je to takový prostě univerzální, no. OK, to by bylo tak nějak všechno k té konstrukci, ale teďka bych ještě docela rád natřel tu spodní desku, akorát je problém jakou barvou. Černá, to je takový neoriginální, zelený už je stůl, hnědá, to asi fakt ne. Ještě tady zlatou bych mohl vzít, ale no, to asi taky úplně ne. Proč jsem tak nerozhodný člověk? No, v tom obchodě jsem takhle stál bez srandy aspoň čtvrt hodiny. Každopádně, jo, vybral jsem šedou. A musím říct, s tím výsledkem jsem fakt spokojený. Byly sice trochu problémy, ale no, nějak jsem to natřel. OK, to je tak nějak aspoň prozatím finální verze. Teď to ještě jednou tak nějak popíšu a jo, pak už bude ukázka toho, jak to funguje. Skládá se to teda, že jo, z té spodní desky a z toho no, ramena, nebo jak to říct, na ten odporový drát. Ten má tady dole takový pevný prostě upevnění toho drátu a takhle na vršku je prostě pružina a se šroubem, no, který takhle nastavuje napnutí toho drátu. A pak na tom rameni ještě je tady ta blbost, no, kterou se to připevňuje k té spodní desce a dá se takhle nastavit prostě no, pod jakým úhlem to bude. Tady pak takhle na šroub. Zatím je to tak nějak provizorní, no někdy v budoucnu to dodělám trochu líp. Ještě k té spodní desce, tak ta má zajedno tady takhle ve spod vyvrtanou díru tak nějak ve tvaru kužele, aby že jo, na vršku byla prostě co nejmenší ta díra, aby se tam no, i s malýma kusama polystyrenu dalo tak nějak hejbat. A ze spoda, aby to prostě uhlo tomu drátu, když to je pod nějakým úhlem tam daný. A pak tady ty nohy jsou relativně malý, dá se tady s tím ramenem
vlastně buď takhle na šířku, nebo takhle na výšku to tam připevnit, no, je to prostě, jak jsem říkal, co nejvíc univerzální. Taky, když bych třeba někdy potřeboval nařezat nějaký stejně tlusté proužky, tak se tady dá takhle přidělat svěrkama prostě z boku nějaký prkno a pak takhle řezat, no, podle toho prkna vždycky by byly prostě stejně tlusté ty pruhy a bylo by to, že jo, krásně rovný. Dá se tam takhle vlastně přidělat, no, hodně toho. OK, teď teda přidělat tam drát a konečně to vyzkoušet. Každopádně, jo, to bude pro tohle video všechno. Ta řezačka funguje relativně dobře. Jsou tam, že jo, nějaký trochu detaily, třeba ta pružina je delší, než by musela být, ale no, detaily. Trochu větší problém je s tím drátem, který, jo, řeže ten polystyren. Jak jsem říkal, zkusil jsem to tady s tímhle nikromovým drátem, ale nevím, jestli prostě je to tím, že je nikromový, nebo že je tak tenký, ale když jsem na tom zkoušel udělat uzel, tak no, prostě strašně se to lámalo a no, s tímhle to úplně moc dobře nešlo. Tak zatím jsem tam měl, no, tady to ocelový lanko, že jo, prostě rozdělaný na ty jednotlivé žíly. To fungovalo docela dobře, potřebujete teda trochu větší proud a hádám, prostě ten nikromovej by se zahříval líp. Každopádně, jo, pokud víte, co by mohlo být problém, tak určitě napište do komentářů, dejte mě vědět. Podle mě teda bude stačit prostě tlustší drát, no, tady tohle hádám není prostě dělaný na nějaký velký tah, no. Ale jo, jestli se vám video líbilo, tak určitě dejte odběr, palec nahoru, strašně mě to pomůže, budu za to hrozně rád. Ale jo, uvidím se s váma zase příští týden a to už využiju tu řezačku, ten polystyren. Zatím teda čau.